Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo a Vrána. Dobré ráno všem. Dobré. Ahoj, Bořku. Co budeme dělat dneska? Víš, Julčo, právě nám volal pan Moudrý, stavební inspektor. Lidé parkují s auty na každém volném kousku ve městě a tak blokují ulice. Takže chce, abychom postavili nové parkoviště. Juhá! A kde to bude? Na tom starém úhoru, co je hned za městem. Lidé tam nechají auta a půjdou nakupovat pěšky. Báječné! No tak honem všichni jedem! Zadrž, Julčo. Bořek tě ještě teď nepotřebuje. Můžeš tady zůstat spolu s Lůďou. Zavolám ti později, Týno. Béďo a Rolande, vy jedete se mnou. Dokážem to postavit? Jasně! Dokážem! No, snad. To je ale švanda. Vy všechny vrány, dneska jste si vybrali špatné pole. Hugo je vždy ve střehu, jsem ten nejstrašidelnější strašák, jaký kdy strašil vrány. Tup, tup. Jsem ve všem nejlepší, jsem super Hugo. Kša, odleď, kša. Poslouchejte jedna, já jsem opravdický strašidelný strašák a ty jsi vrána. Máš být vystrašená. No tak, kša. Dělej, leď si po svých. Přeji dobré ráno. Všechno máte připraveno. Děkuju vám, pane Moudrý. Takže tohle je plán, jak má parkoviště vypadat. Ano, chápu. Vypadá to docela jednoduše. Co bude na ukazateli? Jak to myslíte, Bořku? Jak se bude parkoviště jmenovat? Aha, to je pravda, Bořku. Na to jsem úplně zapomněl. Musí mít nějaké jméno. Nechte to na nás, pane Moudrý. My už něco vymyslíme. Díky, Bořku. Musím teď honem zpátky na radnici, takže se uvidíme později. Parťáci, dáme se do toho. Při práci se pokusíme vymyslet pro parkoviště jméno. Jméno? Jako třeba Karel? Haha, parkoviště Karel. Ne, to ani ne, Rolande. Přemýšlej dál. Ša. Yeah. Ahoj, Hugo. Nech mě. Hugo. To je divné, zajímalo by mě, co se děje. Dobré ráno, Hugo. Máš novou kamarádku? Jakou kamarádku? Tu vránu. To není kamarádka a není to žádná vrána. Je to prostě jen ohromně velký kos. Když to říkáš ty, Hugo. Václave, musíš mi pomoct. Nedokážu ji vůbec vystrašit. Kuchni, leď pryč, kša! Pro pána, no to je strašné. To není legrace, Vášo. Thank you.
Ahoj, Týno. Ahoj, Božku. Julča může nastoupit. Dobře. Pošlu s ní i Maxe se značkovacím strojem. Díky, Týno. A ještě něco. Musíme pro parkoviště vymyslet jméno. Zapnu svoje mozkové závity. S Bohem. Ahoj, Týno. Byla to skvělá práce. Můžete se vrátit na dvorek. Nemůžeme to parkoviště nazvat obrubní kámen. Nebo vysoký kopec. Já už vím. Parkoviště na bývalém úhoru. Co tedy budeš s tím ptákem dělat, Hugo? Bu, bu, bu. No, co pak ti rodiče neříkali, že máš mít ze strašáků strach? Poslyš, Hugo, já něco vyzkouším. Zacpi si pořádně uši. Hugo, myslím, že si tě prostě oblíbila. Musím dovést na trh kukuřici pana Okurky. Uvidíme se pak. Počkej, Václave, já mám nápad. Rozjet se dolů po cestě, jak nejrychleji to půjde. A k čemu to? Třeba jí to odfoukne. Zdravím, pane Moudý. Jen do toho. Rychleji, Václave, rychleji. Už se blížíme k městu, Hugo, radši zpomalím. Rychleji, mám ji pořád na hlavě. A ne! Zastav! Drž se pevně, Týno! Tohle ji pěkně vyděsilo, co, Václave? Vyděsilo to mě i všechny kolem. Propána, jsou všichni v pořádku? Neměj strach, Božku, nikomu se nic nestalo. Mohla z toho být ošklivá nehoda. To je ale nepořádek. No, Václave, tady jsi. Přemýšlel jsem, kam jsi se asi poděl. Všechna moje krásná kukuřice je na maděru. Hugo, Václave, co jste to prováděli? To je moje vina, pane Okurko. Pořád jsem říkal Václavovi, aby jel rychleji. To kvůli té vráně. Jeli jsme moc rychle. Uviděl jsem Maxe až v poslední chvíli. To, k čemu si Václava nutil, bylo opravdu nebezpečné. Někomu se mohlo něco stát. Ano, pane Okurko. Omlouvám se, Týno. Omlouvám se všem. Já se taky omlouvám. Dobře, takže ty, Hugo, uklidíš ten nepořádek. Tu máš, Hugo. Díky, Týno. Jedem, Maxi, musíme dostavět to parkoviště. Je, Týno, já jsem vymyslela to jméno. Parkoviště Hugovy kukuřice na maděru. To není nejlepší, Julčo. A to všechno je vina té vrány. A... Všichni jste byli skvělí. Vypadá to nádherně. Jen tu chybí jedna věc. A jaká, Týno? Tráva. Vzala jsem sebou pár semínek, zasejeme je mezi parkovacími oddíly. Ano, bezva nápad, Týno. Je mi náčku. O, výborně, Bosku. Tohle bude to nejhezčí parkoviště ve městě. Jen potřebujeme to jméno. Napadlo vás něco? No. O, pro pána, to je nadělení. Koukněte se na to, po celém novém parkovišti jsou samé stopy od vran. Já vím, necháme je tam a pojmenujeme to tu parkoviště vraních stop. Ano, ano, Božku, to je výstižný název. Vy jste báječní, ať je to tedy parkoviště vraních stop. Hotovo, Hugo, to je dobře. Teď se můžeš vydat zpátky na pole a strašit vrány. Jo, jistě, ano, pane Okurko. Hned jdu na to, pane Okurko. Hugo vždy k službám. Počkejte moment. O co jde, Týno? Můžeme si Huga vypůjčit? Samozřejmě. To je pro něj to nejmenší, jak může odčinit, co způsobil. Děkuji, pane Okurko. Na co ho budete potřebovat? Zasela jsem trávu a tak potřebujeme strašáka, aby odháněl vrány. No dobře,
alespoň nějaká změna oproti stání na poli. No, jsem zvědav, kdy sem přijede parkovat první auto. Ne, ne, to jsi zase ty. Hugo vždy ve střehu. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otman Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.